Takže je 11:09, měli jsme vyrážet v 10 hodin. Na koho by se tak mohlo čekat? Čája tu je, já tu jsem. Tamhle je. To auto? Ne, to vypadá jako auto, ale je to na kole. Tohle není možný, ty vole. Tohle to jsem trošku nezvládl. Co jsi dělal? No bál jsem se. Prahelš. Tak sluníčko. Vypadáš krásně, to měla radost z tebe. Já piju magnézii, magnézii. Tak vole, jak to kurva je? Normálně to bylo vidět. To si zalepilo. Váš? Vole. Ukáž? To je hodně zlý. Kolikátá Čájovo oprava? 4. Škoda, že jsme netočili ty dvě prostřední. No. Asi bych se nechtěl vybírat. Takže standardovou duše, zalepená, byla nová teda, asi praskla. Číslo 23. Zatím to vypadá, že to drží, uvidíme na jak dlouho. Proč si furt stěžujete? Vás bych fakt chtěl mít doma, ty vole. Už nechce jet prostě? Už to má dost? Sebevražda je v dnešní době podceňovaná. Hej, další rybník. Jo, přesně. Hej, další rybník. Jsem mohl říct kolem Petříkova, dopadlo by to na stejno. A další rybník. Ne, to je furt ten samej.
Čáp! Tak. Po 4 dnech plný mizérie, oprav a pičovin jsme zpět. Shrnutí od každého taky malý. Filip začne, ten byl nejnasranější dneska. Dneska jsem byl fakt nasranej. Ježišmarja, já zapomněl, že to bude na dlouho s Filipem. Jak to byl fakt pěkný, vej. Ale. Nesmím, že jsem mu příště toho vola, ne? Ten vůl, to jsem já. A jako bonus jsem si udělal 8 na předním kole. Kdy? Teď. Jsi fakt chripl. To je slabý, ale je tam. Ty to naděláš. Jinak tady to kolo jsme měli 5krát. Čeho, ty jsi fakt jeli to, já nevím. Takže, jak říká Standa, bez vola. A zas někdy. Jinak chválím svého dědečka, své kolo. Řekni, Vaniši.